jak je bak většinou takový konzervativní a pomalej, tak v tomto případě zareagoval poměrně rychle. Já si myslím, že velmi rychle, protože někteří výrobci ještě nestihli udělat svůj pevný nůž z celé Magna Cut. Obecně jich není tolik, těch pevných nožů z magnakatu. A už vůbec ne takhle šikovných, praktických, jako je tenhle ten Alpha Hunter. Alpha Hunter Elite v tomhletom provedení protože tady je ocel Magna Cut a G10 střenky. Tak G10 taky není u, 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 baku tak úplně běžná věc. Já zkouším vzpomínat, já si myslím, že tam toho moc nebylo. Byly tam podobné materiály, ale uh, nikdy, nebo aspoň z té starší produkce, většinou tam nebyl, nebyl, nebyla G10 přímo zmíněna. Krabičky jsou poslední dobou velmi pěkný. Je to takhle vyslaný tím. Tady je teklo k tomu, ještě taková destička, která to a šroubky. To si vlastně musíme vytáhnout, aby jsme se podívali, jak to jsme s pouzdrem. tady je nějaký, jo, no, to je záruka. Ano. Přesto je přes všechno ještě tenhle ten přebal, takže ta finální krabička, i kdyby se to vrchní, ten vrchní obal potrhal nebo odřel, on se většinou potrhá a odře, tak potom ta krabička pod tím je velmi pěkná, čistá. Dá se říct dárková. S tímhle si pohrajeme asi nakonec. S tím závěsem. Mně se moc líbí ten tvar, protože je to takový zúžený Tom Brown Tracker. Když si představíte, jestli víte, jak vypadá tom Brown Tracker, tak je to spíš taková sekerka, ale v zásadě má dost podobnou rukojeť a velmi širokou čepel, ale až příliš širokou. Tato je akorát na normální běžné použití. S tím se nasvačíte. Zároveň je to lovecký nůž, takže všechny lovecké úkony se s tím dají bez problémů udělat, zvlášť s přihlednutím na kvalitu oceli Magnakat, která vám opravdu umožňuje jít až za limit. Velmi ergonomicky zp krásně zpracovaný. Já vzpomínám na řadu Ergo Hunter. Tam to je podobný. Ten mám pořád v kuchyni. Na kuchání kuřat a jiných opeřenců. Velkých i malých. Fakt skvělý, praktický muž. Já jsem na něj koukal už dlouho, protože oni dělali verzi jednak ze 420, dělají takovou tu levnější klasiku, pak to dělali ze ocely S35 VN a to už jsem si říkal, že objednám, tam jsou myslím i nějaký střenky dřevěný, tuším. A ještě, že jsem počkal, protože pak se objevil ten magnakat. Kidexový pouzdro a k tomu je opravdu klasický teklok, ačkoliv označení BladeTechu tady nevidím, není zmínka o Blade techu, vůbec žádná. Ne. Ale je to velmi kvalitní teklok. Ještě zajištit. Zajist, zajistitelný. No a tady je tenhle ten plate. Jo, ten musí přijít takhle. A na to potom asi až ten teklok. Obráceně. No, to je no, To je jak to chce. To je umístění, šroubky jste viděli, ty tam jsou, u většiny těchto věcí, ty šroubky jsou. Málo kdy se stane, že by tam nebyly, stalo se to snad velmi výjimečně. U baku bych tomu nevěřil, že, se, že by se to stalo. Dělá se ještě větší verze, já ji tady mám na okně vedle, připravenou na další video. Tak si možná potom děláme srovnání až u toho velkého nože, těch velikostí.